Krásný den, dámy a pánové, vítám vás opět u dalšího videa ze společnosti Zakra. Tentokrát se podíváme na téma domácí čistička odpadních vod pro rodinné domy. Tak, co vám všechno dnes představíme a v rychlosti si zrekapitulujeme, jak vůbec se dá řešit odpad u rodinného domu. Ukážeme vám nejlepší čovky, respektive ty, které si volí naši klienti, takže jejich preferenci, a připomeneme vám pár věcí, na co nezapomenout, když už si čistírnu a odpadních vod budete pořizovat. Tak pojďme na to. Tak, jak se dá řešit odpad u rodinného domu? De facto existují tři způsoby. Prvním je domovní čistírna odpadních vod. To je pravděpodobně důvod, proč koukáte na tohle video, nicméně zmíníme i ty ostatní. A druhým způsobem je kanalizační připojka nebo připojení se na kanalizaci. To je asi ten nejlepší jako způsob, jak lze vůbec odpad vyřešit, ale je jasný, že čistírny existují právě proto, že ne všude je zavedena kanalizace. Nicméně jenom upozorním, taky se nám to párkrát stalo, že klient chtěl čistírnu odpadních vod, a přičemž měl možnost se připojit na kanalizaci. V takovémhle případě není možné mít čistírnu, vlastně úřad vám to nepovolí, takže vy se budete muset připojit na kanalizaci, pokud ta možnost existuje. Ale věřím, že tohle máte zjištěné a dnes se na to díváte právě kvůli tomu, že chcete čovku. No a třetím způsobem je jímka, to je asi jako ten nejstarší a nejméně praktický způsob. Zase docela často se nám stává, že se na nás obrací klienti, hodně v případě novostaveb, kdy jejich projektant rodinného domu zakomponoval do projektu jímku. Projektanti to dělají z toho důvodu, že nemají autorizaci na to kreslit do projektu domovní čistírnu odpadních vod. Pak klienti začnou trošičku počítat, kolik je bude stát vlastně ten vývoz těch fekálií, jestli to je to nejlepší řešení, které se dá nebo nedá udělat. Tak či onak, jímka nikdy není ideální a všem vřele doporučujeme si jímku předělat ať už na septik, na zahradě nebo na domovní čistírnu odpadních vod u rodinného domu. Tak to jenom obecně k tématu, jak se dá řešit odpad. Co se týká preference našich klientů, tak jsme si stáhli ty zakázky, které jsme dělali dlouhodobě, a podívali jsme se, co si vlastně volí naši klienti. My nejsme prodejci, takže je nám to, chci říct, trošku jako jedno. Snažíme se tím klientům vždycky poradit tu ideální čistírnu odpadních vod na tu konkrétní situaci. Pravdou však je, že ten trh je relativně komunitizovaný, to znamená, ty čistírny jsou si relativně podobné, nejsou tak, že jedna by se specifikovala na jeden konkrétní případ dvougeneračního domu někde, ale jsou si podobné a umí obsloužit podobné segmenty a potřeby klientů. Naši klienti, když to shrnu, tak víceméně už se nám dneska ta poptávka dostala mezi dvě značky. Jednou tou značkou je ASIO, brněnský velký výrobce, který nabízí dva výrobky, VarioComp, Monocomp, pro ty menší rodinné domy. Takže na ty se doporučuji podívat. A pak hodně populární AT6 od AB Plastu. Vždycky říkám takový ten vítěz mezi poměrem cenou a výkonem. No, máme tady ještě zástupce EcoCISu a Envipuru. Envipur, velký výrobce z jižních Čech, máme tady pár poptávek z Bazenplastu, a pak jsou ostatní, to znamená všichni menší. To neznamená, že jiní výrobci nejsou stejně dobrý jako ty, co jsou víc poptávaný u nás. Je to hodně daný i jako třeba lokálně a spoustu dalšími důvody. Spíš jenom ukazuju preferenci už na relativně velkém vzorku našich klientů. Když se tady podíváme, co klienti reálně nejvíce kupují, tak já jsem vystihl jenom ty základní ceny. Jsou tady teda tři společnosti, ASIO, AB Plast a Envipur. Jsou to všechno velké společnosti s velkým zastoupením, profesionální, takže se nemusíte bát o servis a podobné věci. I proto je zde takhle vysvětlujeme. Díváte se na základní cenu bez DPH. DPH k domovním čistírnám je 15%, obecně pokud slouží vám jako fyzické osoby k bydlení, 21% pokud ji kupujete k podnikání, to znamená penzion, kadeřnictví, cokoliv jiného. Takže si tu finální cenu, nebo tady tu základní cenu, pardon, je potřeba vynásobit ještě 1,15, pokud jste fyzická osoba. Když to vemu zleva, Monocomp, nejmodernější domovní čistírna od ASIO, vyniká certifikátem CE, to znamená, lze povolit ohlášením do vsaku a hodně se odlišuje na trhu právě prací s kalem, protože ona je vlastně plněna jutovými koši, které vy jednoduše vyndáte, vyhodíte ten kal, zkompostujete ho, takže je na tu bezúdržbovost velmi jednoduchá. AT6 od AB Plastu, skvělý výrobek, vynikající cena, poměr ceny výkonem. Ta čistička, asi bych u ní zmínil to taky, že má certifikaci, to znamená, chcete-li vsak a ohlášení, lze to. Zároveň vyniká docela dobrou řídící jednotkou, kde můžete velmi dobře regulovat provoz té čistírny, takže když budete mít dlouhodobější návštěvu, která víc zatíží tu čistírnu, nebo naopak pojedete na dovolenou třeba na 14 dní, tak si to krásně zregulujete na mikroprocesoru. Pak tady mám VarioComp od ASIO, to je asi taková ta největší klasika, matador na trhu, je to levná čistírna, a nemá tedy certifikaci, nicméně i pro vsaký povolíte jen vodoprávním řízením. Je to takový ten kompromis, kdy chcete vlastně dobrou čistírnu, ale zároveň nechcete úplně tu nejdražší nebo ani ten střed, chcete opravdu ten levnější spodek, tak pak VarioComp dává smysl. No a nakonec BioCleaner, já jsem sem dal od Envipuru, já jsem sem dal tu variantu Optimu, která je o něco dražší než ten Basic. Nicméně, myslím si, že v případě BioCleaneru stojí za to investovat do Optimy. Envipur, asi bych řekl, jako velmi kvalitní čistírna, srovnatelná s těmi předchozími. Envipur hodně vyniká širokou distribuční sítí, takže tu čistírnu můžete koupit různě po celé republice. To znamená, už jenom to, že vám ji povezou, tak ji nepovezou přes celou republiku a vy ušetříte na dopravě a tak dále a tak dále. Takže všechny tady ty 4 čistírny jsou skvělí, naši klienti volí a rozhodně neuděláte chybu, vyberete-li si jednu z nich. Co je ještě dobré zmínit, když se bavíme o čovce pro rodinný dům, tak je cena, s jakou byste měli počítat, kam se dostanete. Já jsem vzal reálnou kalkulaci od jednoho výrobce a myslím, že to skvěle podtrhuje i to, jak obecně výrobci přistupují k naceňování čistíren. Ta základní cena se zdá občas trošku zavádějící, tak jenom jsem vám chtěl nastínit, co třeba se v té ceně může objevit a jaká nakonec bude finální. Tady v tom příkladě vidíte samozřejmě čovku za nějakou cenu, a to je vlastně v celku jedno. Pak vidíte položku nádrže, to znamená, asi klient pravděpodobně chtěl akumulovat ty přečištěné vody potom pro zálivku, takže nádrž se platila zvlášť. Řídící jednotka se platí zvlášť, to je takový ten mechanismus, který vám pomáhá regulovat, jak ta čistírna jede. Servisní sada, šachta nadmychadlo, kryt k šachtě, doprava, tady tu dopravu jsme dali ještě jako hodně levnou, nebo na té kalkulace byla relativně levná. Počítejte s tím, že ta čistírna prostě je velká, je těžká, není to jako přeprava mobilního telefonu někde za 70 korun, je to taková anomálie, takže si za to připlatíte. No a pak se samozřejmě doplácí za montáž a zprovoznění autorizovaným technikem. Takže tohle vlastně celé, když to tak shrnu, je pak ta základní cena nebo ta koncová cena té čistírny. Takže vidíte, že tady vyšlo nějakých 54 166, zase je to bez DPH, takže dobré násobit krát 1,15, pokud podnikáte 1,21. Tak to k ceně. No a nakonec pár takových tipů, nad čím se zamyslet, než se pustíte vůbec do koupě čistírny odpadních vod. První věc je, jestli budete čovku budovat své pomocí nebo na klíč. Natočili jsme video, napsali jsme články. Nedá se říct, že jedno je špatně a druhé je dobře. Velkým rozdílem je samozřejmě cena své pomocí, kdy vás ve výsledku vyjde zhruba o 100% dráž, pardon, na klíč vás vyjde samozřejmě o 100% dráž než své pomocí, takže je dobré to promyslet a rozhodnout se, kolik chcete do čistírny investovat. Promyslete také, co s přečištěnou vodou. Ta se dá buď zcela zlikvidovat, ať už sakem nebo tím, že nateče do povrchových vod, anebo se dá využít pro zalévání zahrady. To znamená, to byl i ten případ té kalkulace před chviličkou, kdy si dokoupíte ještě jednu nádrž, tam se ty vody tam ty vody přetékají, tam se vsakují a vy následně potom z té druhé nádrže ty vody využíváte pro zalévání zahrady. To je dobré promyslet. Pokud právě půjdete cestou vsaku, což je hodně populární v poslední době, nebo většina klientů to poptává, tak bude potřeba zajistit si hydrogeologický posudek, to znamená odborníka, který zhodnotí, jestli můžete vsakovat, jestli tím neohrozíte podzemní vody, podloží atd. A řekne, vlastně vydá stanovisko o tom, jestli je možný nebo není možný vsak. Budete samozřejmě potřebovat projekt, taky jsem o tom mluvil. Čistička je vodní dílo, to znamená, musí zpracovat autorizovaný projektant. No a nakonec povolení, taky natočili jsme video, napsali jsme spoustu článků a vždycky to klienty trošičku překvapí. Povolení čističky je skutečně běh na delší trať, než se zdá, než vůbec se dají dohromady projekt a posudek, tak to může trvat klidně 2 měsíce, než se pak seženou vyjadřovačky od všech dotčených orgánů, klidně další 2 měsíce. A pak to samotné řízení už trvá měsíc, ale jenom když si sečtete ty fáze, o kterých jsem mluvil, tak skutečně ten průměr toho získat povolení k čistírně je 5 měsíců. No a já vlastně jenom nakonec chci říct, že to, co vidíte v tom žlutém rámečku, to znamená nějaká analýza toho, jak nakládat s přečištěnou vodou, zajištění hydrogeologického posudku, projekt a povolení, jsou věci, se kterými vám dokážeme pomoci. Takže nemusíte se bát, můžete se na nás klidně obrátit, můžeme probrat vaši situaci a společně najít to nejlepší řešení. Dámy a pánové, to je dnes ode mě opět vše. Já doufám, že jste se trošku bavili, že vám to něco dalo. Pokud to vzbudilo spíš otázky, tak se s námi klidně spojte na stránce www.zakra.cz a já se budu zase někdy těšit na slyšenou.